Čau, tak trošku přirozeně. Vítám tě u druhé ochutnávačky. Hele, máme tady něco, co jsme si pořídili vlastně v Praze, když jsme tam teďko byli. A byli jsme vlastně v tom krámku Levné ceny Holešovice. A už jsme tam párkrát byli předtím, ale nikdy nás jako nenapadlo to takhle jako natočit. A musím teda jako říct, že jako ceny tam jsou super. Je tam teda jako, jsou tam spíš taky jako pokutiny, takové jako věci, které jako úplně jako standardně nevyužíváš, prostě nemají tu spotřebu tak úplně jako, no, nevím, nedokážu se teďko vyjádřit. Správně. Hele, ale vzali jsme tam tady, takhle, vím to, jo. Asi když to jako vypiješ, tak asi budeš jako všechno jako vědět, jo. A je to nějaký, vidím tam nějaký hrozno, nějakou malinu a asi černý rybíz, nevím co to je, nemá to tady vlastně ani takhle jako popisek, jo, nebo má, ale ten není, jo, kdybyste chtěli, dobrý, budíš, a takhle, no, tak jdem to otevřít a má to nějakou spotřebu. A tak tohle to ještě jako není prošlý, jo. Tohle to vlastně, a stálo to, já si myslím, že to stálo nějakých 7 korun, do 10 korun určitě. A je to do 14, to bylo aby to bylo 14 měsíc, je to prostě 28, jo. Takhle. Ale je to hodně bublinkovatý. Je to fakt jako hodně, je tam těch bublinek až jako hodně. Tak Fanta, nebo něco takovýho. A není to tak sladký, jak by to mohlo být. A není to špatný, já jako zase jako takovýhle limonády a plechovky mám rád, takže vím to asi dobrý, zlatý střed, prostě dobrý. Dále, co tu máme dále? Máme tu takhle malý francouzský lajsky. Ty jsou doslova z Francie, jo. Mají teda na sobě českou nálepku, český popisek, jo. A takhle. A má to nějakých 28 gramíků, je to pidi balení. Takhle otevřu. Ještě, a ty už jsou po spotřebě, jo, pozor, ty jsou říjen 25, jo, konec, jo, takže takhle vypadá čipsík, jo, ale jako tomu jako nic není, že jo, to je snad jasný, že jo, vlastně příchuť natura, jo, takže jako takový, já nevím, obyčejný prostě, bez příchuti. No na to, že jsou jako natur, tak jsou hodně slaný. Jsou jako vážně slaný. Což jako mě to nevadí, každopádně mi to nevadí. Hele, a takový malý soukromý balení lejsek, jo, 30 gramový malý balení lejsek za 5 korun, jo, naprosto super. Tohle je dobrý produkt. Za 5 korun, jo,
to běžte a vemte tam krabice. Jo, tohle je super věc, za 5 korun, úplně nesežereš pitlík, nesežereš velký pitlík, nestojí to kotel, jo, tohle je dobrý, tohle mi fakt chutná. Tak. Napijeme se tady Vimtem. Když piju Vimto, tak to budu všechno vědět, ne? Vimto. Pak tady máme další jako krekry nebo pochutinku. A ty už jsou pánivý. To máme takhle Hooligan Crunch. Jo. Chili. Jo. A já už jsem to někde tady, někde jako viděl, jako, jo. Ale neřeknu vám přesně kde. Už jsem to někde kupoval. A tohle je taky prošlý, pozor. Tohle to už je 5. měsíc 25. Jo. To už je 5. měsíc 25. A takhle ukážem. Ale v češtině to zase není na tom. Jo. A myslím, že to je bulharština. A říkám, má to nějakých 65 gramů a je to už přes půl roku prošlý, no. Ale myslím si, jestli to opravdu jako je nalámaný preclík, tak by tomu asi tak jako nic nemělo být. Takhle si to nasypeme do ruky. Takhle vypadá jeden. Takhle vypadá jako jeden ten kousek podlomený. Je to jako rozlámaný na maděru. Je to hodně. Tam hodně cítit olej. Nevím, jestli ti to je tím, že už jako je to půl roku po spotřebě. No jako to chili tam vůbec necítím, to právě, že vůbec. A no. Takhle to vypadá. Jo, já jako neříkám jako, že to jako je že to je hnusný, jo. To ne, ale to je to jak kdyby to bylo taký kečupový, nebo není to chili. Ale není to nic, co bych jako příště preferoval, jako. No a jako čtvrtou věc tady dneska máme jako poslední. Tady mám takovýhleho růžovýho tigra. Jo. Vůbec nikdy jsem tohleto neviděl. Takovouhle, má to vlastně 1 litr to má. Jo. A v češtině to na tom zase vůbec není. Je tady teda jako nahoře takhle jako malý štítek, jako etiketka. A je to prej třešeň. Je to prej třešňový, jo. Tak. Já tady nemám teďko žádnou skleničku, sakra. Já jsem se nepřipravil takhle. Až takhle důkladně. Tak to takhle. A je to zase prošlý, pozor. Jo, takže jediný, co tady vlastně dneska nebylo prošlý, je ta plechovka. To vím to, jo. A takhle energiák, je to fakt hodně červený. Je to až jako... Ale je možný, že to dělá i ten obal.
Ale voní to višňově, jako voní to tou, samozřejmě asi jako kolem, fakt jako ovoce višně, to asi, no možná, že se to ani nepotkalo, jo, ale tu višeň z toho fakt hodně cítím. Asi to takhle chutnat nemá. Ne, tak to není dobrý, tak tohle to půl roku tohle to, fuj. Fuj. Tohle to půl roku po spotřebě není dobrý, to tam neberte, to je hnus. Je z toho jako fakt jako hodně cítit a vyšší. Nemá to žádný bublinky, je to takový a přijde mi to něco jako kdyby v tom nějaká jako tuší konzistence, nebo já to nechci pít. Jako nějaký povlak, jo? Prdele. Nesnáším, když je voschlídlo, povlak na tom, nebo něco, fuj. Takže, jak říkám, vím to dobrý, to je dobrý. Tohle za ty peníze je vynikající, to je vynikající za 5 korun, soukromý balíček, to jsem hlupá, že jsem tam nevzal celou krabici. Tohle je super, Tohle sníme, to jako není to tak hrozný, jo, ale je to hodně mastný, je to hodně olejový, nebo prostě, jo. A tohle Tigera, to je hnus, to je fakt hnus, to je hnus, takže tak, no. Hej, vlastně, teďko si tady krystalka, ještě. Takže tak. Dobrý, tak to jsme měli druhou ochutnávku. A měli bychom mít ještě třetí na Cantabílu určitě. A pak něco musíme zase povzplašit. Ale každopádně dej tady prosím odebírat zvoneček, jestli tě zajímá naše další tvorba. Budeme rádi, děkujeme za těch 22 odběratelů, to děkujeme, vážně děkujeme. A napiš komentář. A tak. Podívej se na naše další videa. Čau, ahoj.